to já buď. Tato, kleju tě štítem, jo? Tato, počkej, já ho hodil! Počkej, tu plochím, já na tobě chci něco zkoušet. Já jsem ho poslal dolů. Tato, jo. Ať se ne. To já si hodil štít. Jo, čekej tam! To jsem tam! Tato, lečkalo mě! Tato, a bum! Díky štíte! A já se ho dohodit! Co to bylo? Kousek do tebe! Bomba! Wow! Tu počkej, já se hodím štít. Tato, hala. Tato, pojď za mnou, tady je stadio, tady jsou dobrý auta. Jo, přece musíme něčím ujíždět, ne? Ne, tato, já nic. Jo, tady je. Tato, jezdím. Tato, jedem, jdeme. Pojď. Stojím. Jo, já se jenom chtěl spát. Nemám. Tato, všechny přejedu. Točíme. Tato, zničíme tu stěnu. Bam! Tato, slhaj! Ne, tato, já to nestih. Musíme slhat, zničej nám auto. Tato, já slhám, zničej nám auto. A takhle. Jo, už jsem vyskočil. Já jsem lepší. Tato, tady je nějaká zbraň a nějaká plochla.
Táto, hala. Pojď za mnou. Ne, táto. Jo. Táto, koukej, kam to hodím do bousky. Jo, tak čekaj, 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 čekaj. Tam? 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 Tam, tam, tam. Tam. Takhle. Bažina, bažina, bažina! Thank you.